Zdarec lidi, dneska to nebude part 4, jen tak řeknu mimo téma. Lidi se mi hodně ptají na to, do zpráv i dokumentů, jak přestat s drogama. Ale na to prostě žádný návod není a řeknu vám, co pomohlo mně. Dál se mě lidi ptali na to, jak to poznat na partnerovi nebo na člověku, takže to vám taky řeknu. Já jsem to říkal několikrát na streamech, ale natočím to sem, ať to nemusím opakovat na těch streamech, nemyslím to zle, ale v opravdu těch zpráv je hromadu. Takže to natočím a řeknu vám, co pomohlo mně. Mně vlastně pomohlo nejvíc to, že jsem měl špatnou psychiku, že už mi z toho bylo opravdu špatně z těch drog. Takže jsem to už prostě psychicky nedával, měl jsem ty stíhy, měl jsem toxický psychózy, prostě jsem říkal, že se buď zblázním, nebo zabiju, jestli s tím nepřestanu. Dál mi pomohlo změna prostředí a změna kamarádů. Určitě to nejvíc pomůže. Změňte kamarády a změnu prostředí, třeba se i odstěhovat do jiného města. Jiná komunita lidí okolo vás, protože když okolo sebe budete mít feťáky, furt vás to bude lákat, nebo prostě furt fetovat budete, protože ty lidi kolem vás to dělají a vy to budete samozřejmě dělat taky. Dál si myslím, že hodně pomůže, když budete mít nějaký koníčky, například sport, nebo když budete hrát nějaký hry, ať už venku, anebo třeba na počítači, bavit se s lidma prostě třeba přes počítač, to taky pomáhalo mně. Po meditace mě pomohlo to rapé a sananga, to jsem tady taky psal, to mi vlastně pomohlo až potom na tu psychiku. Vy, když vlastně se chcete zbavit drog, tak je musíte nahradit něčím jiným. Takže třeba tím sportem, anebo nějakým prostě koníčkem, cokoliv vás bude bavit. Mě baví ty editace videí a prostě věci takhle na mobilu a tak podobně, tak si prostě najděte něco, čím budete furt zabavený, ať byste nemysleli na ty drogy. Musíte být furt něčím zabavený, ať na to nemyslíte. Když budete doma ležet a nudit se, tak vás to samozřejmě bude lákat ty drogy, budete si je schánět, protože hrozně moc lidí fetuje z nudy, a nebo třeba hulí z nudy, nebo začne to dělat z nudy. Pak tam byly ty otázky, jak to poznat na člověku. Tak třeba, jako jak poznat na člověku drogy, třeba tím, myslím, pervitin. Samozřejmě to poznáte tak, že rozšířený zornice, potíte se, máte třeba výkyvy nálad, chováte se jinak než normálně, ale jsou prostě lidi, na kterých to nepoznáte. Nikdo, kdo fetuje opravdu dlouho, tak to na něm vůbec nemusíte poznat. Jestli je ten člověk fakt non-stop sjetej, tak je vlastně furt stejný, chová se furt stejně. Znám člověka, který je třeba zodpovědný, normálně chodí do práce, fetuje každý den, normálně na tom jí, spí a prostě to na něm lidi nepoznají. A pak, když si třeba jednou nedá, tak se ho zeptají, hej, co ti je, jsi nějaký divný. Prostě když je střízlivý, tak to na něm nepoznají, protože ho znají tak. V tom stavu, v tom světovaném stavu. Takže si to jenom shrneme, co pomůže. Změňte prostředí, změňte lidi kolem sebe, klidně se odstěhujte do jiného města, změna práce. Začnete, hlavně si najděte práci, ať nemyslíte na ty drogy. Najděte si práci, která vás bude bavit. To mě taky hodně pomohlo, že jsem si našel práci, která mě baví. Koukejte na filmy, můžete číst třeba knížky, prostě to, co vás baví. Dělejte, ať byste na to nemysleli. Musíte se furt nějak zabavit. Jinak na to budete myslet, budete se nudit. Takže to bylo jen tak v rychlosti. Mám tady děti, jsou nemocný, takže mi tady do toho možná kašlali. Tam vzadu mám miminka, ale ty si jenom tam povídají, ty si hrajou mezi sebou. Takže děkuju moc za každý follow, za lajky. Doufám, že vám tohle video trošku pomohlo a že jsem odpověděl jakoby celkově na ty všechny zprávy, které mi přišly a na to, co se mě ptáte na streamech. Ale samozřejmě budu odpovídat na streamech na všechno. A potom, nevím, během 3 dnů natočím part 4. Takže se zatím mějte a díky. Zdarec.